tam! Je tam, dámy a pánové, máme evoluci. Konečně, finally, Sunstone zafungoval. A my máme Helioriska. Paráda, paráda, paráda. Větší evoluce, větší síla, větší tendence. Zdravím všechny pokémonové šilence, mé jméno je Houbička, a já vás vidím u dalšího videa z našeho putování v Pokémon Y. Právě jsme vyšli vlastně z kejvky, v podstatě jsem teda prošel celou kejvku za kamerou a nyní se nacházíme v Salford City, co je taková velká změna oproti minulýho dílu, tak je, že mám konečně opravený mikrofon. Respektive mám nový mikrofon, mám k tomu i rameno a všechno, za všechno vděčím Jarkovičce. Každopádně, co je taky další novinka, co se týče hry, tak už nemáme, pozor, už nemáme Ivysaura. Ivysaur nám zmizel. Proč? Protože se nám vyvinul do Venusaura. Ano, už je to pořádnej dinosaurus. No a jednu takovou věc tady máme v inventáři. A to je mega kámen. Někde bychom měli mít na něj. Jenomže kam se mi dal? Počkej, tady ne. V TMKách to asi taky nebude, hádám. Tady taky ne, tak to musí být tady. Někde tady bychom měli totiž mít mega shooter, ano, Venusarit. A dáme ho Venusaurovi. Čímž právě z Venusaura se stane Mega Venusaurus. Mega Venusaurus. Už máme Mega Venusaura, což je úplně úžasný. A já jsem to teda ještě neskoušel. Jo. To je poprvé, co dávám ten mega kámen na toho Venusaura. A jsem totálně zvíravý, jak bude silný. Těším se taky, až nám vyvine Fletchinder. Každopádně to nám ale chvilku ještě bude trvat. To nám ještě chvilku zabere. Já si tedy Fletchindra svičnu do první řady, ať ho vlastně vyvineme co nejdřív. A my můžeme jít na to. Jsme teď v novém městě, nevím vůbec, co nás tady bude čekat, jestli nás tady vlastně bude čekat nějakým způsobem další gym, to nevíme. Musíme se podívat, porozhlédnout se a třeba to zjistíme, že ano. Takže jdeme si prvně vyhýlit pokémony po té cestě těžké, že ano. Tak, a jdeme hledat, jestli je tady gym, schválně. Velice by mě to zajímalo, byl by to vážně super, kdyby tady byl gym. Jako hrozně rád bych tu měl gym. Čau, kámo. Co ty tady? O, počkej, co? Naučit se nějaké útoky, říkáš? To by se mi líbilo, je tady nějaký trenér na naučení Pokémonů? Počkej. Level 3, when we battle 32. OK, dobře, tak ty ne, očividně. Tady nějaký děda, tak ten by mi mohl něco naučit, dobře, tak taky ne. A co ty, slečno? Nic. Do you have any flying or psychic Pokémon with you? Oh, Fletchinder type with you. Get some lunch. Co se stalo? Thank you, I'll give you this. Stardust. Dostali jsme Stardust. OK. Having Pokémon with you can be a big help sometimes. Dobrá, počkej, nechala nám toho Fletchindra. Dobrý, nechala. Já jsem se užil, že nám tyhle sebe Fletchindra a nazdar prostě, jo, ale OK. Máme Fletchindra, máme letajícího Pokémona, což je paráda. A počkat, moment, prej tady byl někdo, kdo umí jakoby nějakým způsobem naučit nás nějaký útoky, takže ty to asi kluku nebudeš, jasný. Co vy, slečno, madam? Short Bell jsme dostali, o můj bože, my jsme dostali Short Bell. Shotbell je, myslím, taková ta věc. Jo, počkej, Shotbell je na friendly. Co blbnu? Já už jsem úplně blbej dneska. Shotbell je úplně něco jiného, než jsem chtěl, ale OK, dobré. Než jsem si teda myslel, ale dobré. Shotbell se nám hodí. Jako friend, určitě, jako friendly musíme být, co prostě mít nějakého Pokémona co nejvíc friendly. Mega Evolution, ano, mám Mega Evolution. Každopádně, jdeme to prolínout teda konečně to město. Co je tady?
Ne, počkej, tady jdeme ven, já nechci ven, já to chci prvně prohlídnout, to město. Čau, kámo! I'm really sorry, but I'm looking for something. Aha, na něco se díváš, výborně. Takže mě nepustíš tam dál. A máme tady Tierna! Keymaster! How is journey going? Jak se ti daří na cestě? Úplně výborný, kámo. Ty taky, ale nazdar, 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 kámoší. Zrzek a Tierno, okej, okay, Zrzek, dlouší to by šlo. Coastal close, Pokédexy, bababababam. Another way, okej, okej. Je scene 52 kids of Pokémon, okej, okay, dobrá. To asi projedeme, tady asi nebude nic moc zajímavého. Ahem. Mega Evolution Guru. Jdou za Mega Evolution Gurem. Guru. When we reached Salor... Tam jsme teďka, no? Salor City. That's right, he did say that. OK. Kde máte toho Mega Evolution Guru? Mě by to velice zajímalo, protože já už můžu Mega Evoluci mít. Míti. Tower of Mastery, oh. Dobrá, takže... Kudy máme jít, kam máme jít? Tady nějaký chlapík, co seš zač, kámo? Pojď sem. Ježiši, proč se mi nejde s ním pokecat? Už. Vejdu Pokémon existuje... OK. To mi se řekneš. Co tady v baráku? Je tady něco? Je tady nějaký týpek. OK, ty mi nic neřekneš. Ty? Mi nic taky neřekneš. A tady ta ženština nahoře... Mi taky nic nedá, no tak nic. Já myslím, že mi něco dají. Tak nic, dobře, OK, OK. Tak, mě by zajímalo, na co se ten stařík tady koukal. Aha, on už tu není. Oh! Nazdar, kámo. Jo, ty se na něco koukáš, je mi to jasný. OK, dobrá. Jdeme tady dolů. Moment. Mě by zajímalo ještě, co je tady na druhé straně. O, oh, je tady Jim! Je tady Jim, je to dobrý. Čau, kámo. Leader Corina is in the Tower of Mastery doing someone interested training. Aha, že ona je v nějakém Tower of Mastery, kam se musíme dostat. A tu trenérku, teda tu gym leaderku nějakým způsobem přesvědčit, aby přišla vlastně zpátky a do gymu a dali jsme si s ní battle. A. Oh, počkej, co? I wish I could fly to be verified using the move fly. OK. Move fly, to by se hodilo 100%. Dobrá, dobrá. Jdeme teda hledat teda tu gym leaderku. Vůbec netuším, jakoby, kde to má být, ale nejspíš to bude tímhle s tím rovně směrem. Teď si myslím, ale jistý. Check out this. A new dance. Check it out. New dance. Stone cool. Mega stone. Oh. Aha, Route 5. OK. Intriguing stone. Tak to asi nebude Mega stone, kámo. Každopádně před námi stojí Tower of Mastery. Paráda. Takže já už vím, co bude dneska. Už dneska bude totiž battle proti té týpce, která má ty dva Lucarie. A to se strašně moc těším. OK. OK, já si myslím, že tam můžeme jít. A Tierno odchází, takže jdeme na to. Jdeme na to, jsem na to super zvědavej. Počkej, kámo, hele. Co seš ty zač? Co seš ty zač? Moment, moment, moment. Čau, kámo. A OK. Já si myslím, že na to můžeme jít. Vypadá to fakt nádherně. Jdeme na to. Jdeme tam. Tady bude Corina, kterou jsme potkali na cestách, že jo, s těma dvouma Lucariema. Tower of Mastery. Mega. No, vlastně ne, to ještě není Mega Lucario, to je jenom klasický Lucario, OK, ale těším se, až tam bude ten Mega Lucario, kámo. Wow. Počkej, teďka nevím, jestli jsem měl jít semka. OK, asi jsem měl jít semka.
Každopádně tady máme tu Corinu a jejího asi dědečka, očividně to vypadá. To bude ten, jasně, to bude ten Mega Evolution Guru, OK. Myslím si tady, že to je její dědečka, ale nejsem si úplně jistý. Každopádně... dobrá. Zase mi někdo píše na Facebook, OK. Who did you train Game Master? People call me the Mega Evolution Guru, OK. To je Tierno, já jsem Kinoko, neboli Game Master. A toto je Trevor, OK. Prostě Trevor. No, zrzek prostě, no, prostě zrzek. OK. Found that intriguing stone. Yes, it was me. Nothing good comes from lying. Jo, promiň, já jsem dal asi špatný ten. It was given to me. Já jsem blbě odpověděl, omlouvám se. It was you who were right, Game Master. OK, dobrá. Intrigue stone is just ordinary rock. OK. Aha. Dobrá. My jsme se na něco zjistili, ale vůbec nevím, co to mělo být. So, you made it to Solar City. Lucario is this Pokeball, but it's really happy to see you. No jasný, já jsem taky rád, že ho vidím, no jasný. Takže jdeme asi tam, což? Já bych se upřímně chtěl podívat i co je nahoře, jako jo, určitě bych rád chtěl vyjet i nahoru. Tak. Where have you been? Blablabla, white place, aha, been. Science, jasně, Road 7, 7, Mr. Mega Evolution Guru. To je strašně dlouhý jméno, sakra. This is my... granddaughter, já takže jsem se myslel, takže ona je to jakoby její děda, je to její děda prostě a ona je její vnučka, jeho vnučka, OK. Corina, she's Sulfur City gym leader. Takže jsem to myslel, takže jsem to viděl správně. Sycamore's possible, Mega Evolution to you, son, Mega Evolution, I know, OK, stronger evolve. Pokémon that evolve is thrown in items, some Pokémon evolve friendship, blablabla. Jasný, necháme to být, asi nějak to odklikám, protože tohle je takový ty věci, které já vlastně všechno vím a viděl jsem to hlavně v seriálu a podobně, že jo. Charmander, Charizard, Mega Charizard, ano, toho bych rád jakoby Mega Charizard, ale X-kovýho, který tam bohužel není. Takže tak. Dobrá. Special Kinto Evolution, OK. Já to asi projedu rychlejš, protože tohle je vážně jenom takový ty blbosti, který... já teda znám, no. Pokud to, tak si to taky zpomalte, ale já to nepotřebuji vidět, tohle vůbec. OK, my teda... Já bych už rád jakoby šel na ten gym, jako jo, upřímně. Ale prvně bych si to tady rád taky projel. Protože tady budou totiž nějaký ty fighty, ne? Počkej, co se děje? Climb the Tower of Mastery? What the f? Já jako nemůžu tam jet. OK, dobrá. You can learn many new things by battling. OK. OK, takže co, mám si snídat battle nebo jak? Co teďka jako bude? Are you ready? Yes! I will make evolution and send myself other trainers, so Pokemon were together with never stop at me. I go to win. Oh, dobře, takže si dáme fight se Serenou. OK. 3 má Pokémony. A bere si Mňoustika, což je psychický Pokémon.
Já beru rovnou Fletchindera, protože chci jeho evolve. Potřebuje evolve Fletchindera. Fake out. Dobrá, to mi moc neublížilo, to je v pohodě. Ale my máme Flame Buddy, což Mňaustikovi dává Burn, což je úplná paráda. Takže mu ještě rovnou dáme potom Ember. Ember chci, kámo, on mě asi jak si mě trefil, tak nějak nevyšlo. Jaj, to bylo trošku bolestivější už, ale Ember funguje krásně a Burn ještě lépe. Výborný. Další Ember, pojď. Ježiš, ne, co to zase je? Not very effective. No, tak to je dobře. Tak, pořádně ho, ať schoří ten parchant. Krása nádhera, všechno dobrý. A ještě jeden Ember a bude dole. Dobrý, tohle na mě naštěstí nepůsobí, takže dobrý. Jo, je to dobrý, je to v pohodě. No a měl stejně dole, paráda, nádhera, všechno dobrý. No já bych se docela rád zahrál s tím Venusaurem, jo, upřímně. Tak, co máme? Absola. Hej, tak víte co? Teď tam máme teďka toho Absola, tak já se vezmu toho Venusaura. A použijeme mega evoluci. Použijeme už konečně tu mega evoluci. Jsem hrozně zvědavý, jak to bude vypadat, protože jsem to ještě neviděl. OK. Tak. Počkej, já nemůžu mega evoluci. Jak to, že nemůžu mega evoluci? Jak se dělá mega evoluce? Moment. Počkej, já ještě jako, že nemůžu mega evoluci, jo? Mi chcete říct. Tak nic, tak dobrá, tak ho zundám jen tak, bohužel asi ještě nemůžeme mega evoluci, očividně. To nevadí, já ho sundám tak jako tak. To muselo trošku bolet Absole, viď? A mě to taky trošku zabolelo. Ale dobrý, dáme tě znova. Není problém, Absole dole, výborný. Co mě fakt štve, že nemůžu dát mega evoluci, hrozně rád bych dal mega evoluci, ale nevím, proč mi to nejde. Asi musím víc asi trénovat, nebo nevím. OK, nějaký nový levely koukám, to je paráda. Další Quilladin, to je travní, takže vyměníme za Fletchindera. Quilladin je 100% travní, vlastně druhá evoluce toho travního. Začátečnickýho, jo, to je on, OK. Tak jo, Ember. Schoř v pekle. Zase byt. Ajajajajajajaj. Já nemám healy, tak nic, kašlu na to. Když tak Fletchinder chcípne. Ale Quilladin bude mít taky hodně málo. Jaj, takže on mě fakt sundal. Ale pozor, Quilladin má burn, což je paráda. Sice mě to hrozně štve, že tady, že Fletchinder trošku skapal, ale myslím si, že to bude v pohodě, protože teďka přichází Venusaur a jeho Petal Dance, takže pojď na to, kámo, dojeď ho. A Quilladin dole, už neměl žádný hapka, už neměl žádný životy, už neměl vůbec žádnou šanci, OK, Venusaur to nám to vyhrál. Krásně dostal 33. level, což je paráda, nádhera. Tyrant 30. level, paráda. A naučil se Dragon Tail, ten by docela mu určitě dal, jo. No, třeba charm nepotřebuju, to vůbec nic nedělá, takže nazdar. A máme dračí útok, paráda. Jako tedy Tyranta stejně asi nebudu používat nakonec, ale... Proč sakra ne, že jo? Proč ho tam sakra nechat? Každopádně jo, Serena prohrála, já jsem vyhrál zase, jako vždycky, že ano? Keymaster prostě ukázal, jaký je master. A my se můžeme vlastně pohnout zase dále. Tak. Ono v podstatě podle mě nás jakoby tady ten Mega Evolution guru potom naučí, jak používat ten Mega Evolution nejspíš. Jako doufám v to, protože já bych docela rád potom udělat, no, mega evoluci, ano. Pokémon need a mega stone, ten má. And Pokémon trainer need a mega ring, což nemáme, my nemáme mega ring. V tom je ten problém, jasný. Have taken shine, but now, blablabla. Mega evolution sensor,
OK, takže my nemáme ten ring, my potřebujeme ring k sobě mít, aby jsme mohli mít mega evoluci. Tak to pak jo. Dobrá, takže oni nám odcházejí. OK. Takže my potřebujeme teda najít ring v podstatě, nebo nějak ho sehnat, ten ring. Co s tím budeme dělat? Asi pro ní půjdem. You don't really need to go at all to trouble blah blah blah, every living creature doing. Yeah. Okay, tak asi dneska neuděláme teda ten gym. Já jsem si myslel, že uděláme gym, ale očividně asi ne. Okay, půjdeme spolu si udělat silnými. Ta po mně očividně jede. Já se podívám, jestli semka můžu už, nebo ještě furt ne. OK, ještě furt nemůžu. Dobrá, takže jdeme teda ven. A jdeme asi očividně sehnat ten ring, protože bez toho ringu nemůžeme mít mega evoluci. Každopádně tady vidím pokeball. Tam jsou předtím asi nevším, Max Ether, OK. Dobrá. To si vemu sebou a jedu. A jedu. Potřebujeme teda ring někde sehnat a podle mě se sežene vlastně takhle, my teďka jakoby nemůžeme asi do toho gymu, což? Můžeme do gymu? Počkej, my můžeme do gymu? Nemůžeme do gymu, je zavřeno, gym je zavřený, protože vlastně se hledá mega evoluce, že jo? No a podle mě bych, jakoby, já bych teda, jakoby, tak trošku myslím si, že vím, kudy máme jít. My musíme podle mě jít tady do další routy. Kdyby měl být, jakoby, kde by všichni měli být a čekat, jakoby, na mě, že jo, až přijdu a... Oh, počkej, to je route 12. Nebo ne, počkej. Aha, tak tudy očividně nemám jít. Dobrá, takže první musím teda porazit Corinu, ale jak jí porazím? Sakra, co já mám dělat? Já vůbec nevím, co mám dělat, očividně, protože... Počkej. Taky pořád něco hledáš? Na něco koukáš? Oh, I just can't see what it... stone 2. Hey, come on the stone I'm looking for. Oh, mám tenhle ten stone, jasně, ten mu dám. What luck? Jaké štěstí! Here give you a sunstone for it. OK. Pokémon Evolve. My jsme dostali sunstone. Oh yes, boy. Sunstone jsme potřebovali. Funny thing, you then come across the stones of Shalor City. Mega Evolution Guru be happy is Mega Stone. If this is Mega Stone. OK. Dámy a pánové, my máme sunstone, co to znamená? Co znamená, že máme sunstone? Moment. Máme sunstone, nebo máme nějakou věc? Moment, já se musím kouknout rychle, protože... Tady to, ano. Sunstone totiž můžeme použít na helioliska, na helioptaila, nebo do prdele, no co? Počkej. Protože my ho můžeme vzít. A dát ho na helioptajela, aby jsme měli helioliska. A my to taky samozřejmě uděláme. Dámy a pánové, jdeme si vyvinout helioptajela. Tak jo, 3, 2, 1, teď. Tady máme helioptajela a evolvuje se konečně. Finally se nám evolvuje helioptajel na helioliska. A je tam. Je tam, nebo tam není, já už fakt nevím, tak je tam. Je tam, dámy a pánové, máme evoluci, konečně, finally, Sunstone zafungoval a my máme Helioliska. Paráda. Větší evoluce, větší síla, větší tendence o všechno, paráda. Já si to prostě budu ještě vyhýlit Pokémony. Protože to opravdu ten hlavně Fletchinder potřebuje. A přemýšlím jakoby, co mám teďka dělat. Jestli nemám jít zpátky, nebo kam mám vůbec jít. Takže 100% vyhýlit Pokémony. Jak jsem jí to hodil, tyjo, všechny ty Pokéboly, šupna.
Sa im to tam úplne hodil, jen tak. Jen tak, OK. Dobrý. Tak, no a my asi ideme zpátky, nebo ja neviem vôbec, co máme dělat totiž. Ja vôbec totiž neviem, co máme dělat, takže... Ja přemýšlím, že normálne fakt půjdu zpátky do toho hradu. Za nima. A půjdu se zeptat znova, protože já opravdu nevím, tyjo. I think that you and Serena are going to compete against Urch on or other to and get really strong. I am so glad you're all traveling together. Okay. I guess Karina want to see how good a trainer you are first. OK. Dovnitř můžeme? Můžeme, OK, tak se podíváme dovnitř, co je. Jestli tady něco vůbec je, asi není, kašleme to. Dobrá. Takže musíme najít asi ostatní, očividně. A já vůbec nevím, kde se můžou nacházet ostatní, jo. Tady nic není. Takže musíme někde najít ostatní. A nahoru nemůžeme. Tady taky nikam nemůžeme. No tak musíme hledat někde jinde, protože já opravdu netuším, kde bychom mohli hledat. Kde bychom je mohli najít, kam vůbec šli. Že mě vlastně neřekli, ať jdu s nima. No to je strašný tohleto. Že někam jakoby zpátky, že musím asi jít, nebo nevím. Tady asi ne. Dámy a pánové, já si myslím, že toto video už je velice, velice dlouhé a nemyslím si, jakoby, že hnedka zjistím, co mám dělat, spíš se asi podívám na internet a tady bychom to asi dneska ukončili. Pokud se video líbilo, budu rád, když hodíte like, případně odběr, případně komentář a já se na vás zase asi budu těšit u dalšího videa, protože tady teďka asi nevymyslíme opravdu nic. Takže tak, mějte se krásně. Uvidíme se u dalšího videa, či streamu, či kdekoliv jinde, mějte se krásně, houbičky s vámi a u dalšího videa zatím. Čus.